lidi. Ano. O, petard. Hej, kde máme ty rakety? Давай, tady jsou. Já do ruky držím. Já jebu. Ne. Ne toho, vole, Ne, dělej, daj vole. to do zemi, normálně. Já to víš co, do zemi, když dáš, tak to může lítnout do oka, vole, jo? Aspoň cigáno zabije, vole. Pozor. Pozorte. Počkejte, uvidím. Tak, to je raketa. Hop. Můžeš to zapalit, co to je? Lidi? Tam, jdeme. Pojďte lidi. Na domy, pojď. Na domy, pojď. Na domy, na domy. Chceš jedno pustit tak? Já? Jo. Já se bojím. Nemáš se co bojit, ono samo to vylítí, jo? Ale budeš mít černou ruku, jo? Já? Jo. Ne. Můžu to zapalit to? Můžu to zapalit tady. Můžeš.